Jste říkal, že u vás nemá politik moc prostor se vyjádřit, spíše odpovídá na nějaké kritické otázky. Jsou tady i jiné typy pořadu, třeba XTV, tam má politik větší prostor se vyjádřit. Vy byste přijel pozvání do XTV na rozhovor? Ne. A z důvodu? Uh, nemám vlastně důvod, nemám důvod chodit do takového prostředí, protože já bych tím dával jsem maximálně rozpačitý z toho, jakým způsobem se lidi spojení s XTV chovají v radě České televize. Jako maximálně. A to mám za sebou tu historii s Českou televizí, jakou mám. Prostě ten odchod jako za určitých okolností. A já vlastně nemám důvod svojí přítomnosti v tom pořadu tam dávat jakoukoliv legitimitu. A to byste řekl asi na to, to samé, kdyby někdo argumentoval, ale Xaver Veselý byl u vás pořadu, ale vy naopak byste chtěli. Je... Ten, ten důvod, to je furt to. Sam... To je jeho, hmm. jeho volba a, a mimochodem on je uh, placený z veřejných peněz, takže jako myslím, že jeho mm, případná povinnost jako chodit do médií a vysvětlovat, jak svoji práci dělá, je myslím výrazně vyšší než moje.